rybáři bojují s pytláky. Policistů údajně ubude. A Hasvo má 85 let. Máme za sebou týden plný zajímavých a hlavně závažných informací. Pojďme se společně podívat, co hýbe Bohumínem. Vítejte. Integrovaný plán rozvoje, veřejnoprávní smlouva s Dolní Lutyní nebo třeba hodnocení příspěvkových organizací města. Také tyto body se dostaly na program 16. jednání radních Bohumína. Čím dalším se zabývali v pondělí 7. listopadu, nám přiblíží jedna z nich, Věra Palková. Jedním z bodů 16. zasedání radních Bohumína byla také otázka pořízení radaru pro městské strážníky. Bohumín už radar vlastní, pořídili jsme ho na základě opakovaných stížností občanů za rychlou jízdu, především v městských částech. Původně jsme předpokládali, že bude uveden do provozu v druhé polovině listopadu, ale bude uveden už teď do provozu. Strážníci se zaškolují a je vytipováno 16 komunikací, kde budou měřit rychlost. Cílem nebylo šikanovat řidiče za rychlou jízdu, ale zvýšit bezpečnost, především v oblastech, kde je škola, obchody a zdravotní střediska. Takže řidiči, pozor, nohu z plynu dolů. Na stůl radních se dostala také závažná témata, a to je zadluženost města a také pohledávky. Nechali jsme si zpracovat informační materiál, jak je město na tom s dluhem, a je třeba říct, že opravdu Bohumín je skvělým hospodářem. V porovnání se situací v České republice i v celé Evropě máme zadlužení naprosto pod kontrolou a opravdu s financemi hospodaříme velmi dobře. Vzali jsme si úvěr především na nová okna, a to proto, abychom lidem ušetřili finance za topení. Ten dluh by měl být splacen z velké části v příštím roce a v roce 2016 by město už zadluženo vůbec být nemělo. Takže je třeba říct, že Bohumín je takovou světlou výjimkou v okolí. Na druhou stranu, i přesto, že dobře hospodaříme, si nemůžeme dovolit odpouštět dluhy občanům. A proto bych chtěla upozornit všechny dlužníky a jejich celá řada, protože město eviduje pohledávky asi za 10 milionů korun, že jsme připraveni tyto dluhy prodat soukromé firmě. Takže všichni ti, kteří dluží, uhraďte co nejdříve své závazky k městu, protože v případě, že město opravdu ty dluhy prodá, tak se vám může velice prodražit tento neuhrazený závazek. Vy jste hodnotili také příspěvkové organizace města. Jak tentokrát z toho vašeho hodnocení vyšly? Tradičně naše příspěvkové organizace hospodaří velmi dobře a zodpovědně. Chtěla bych ocenit ale především kulturní agenturu K3, protože té se daří mimořádně skvěle přitáhnout naše občany i do kultury. Čísla, která dokumentují návštěvnost jak v kině, tak v knihovně, svědčí o tom, že Bohumín je nejen městem sportu, ale také městem kultury. Například jen do října bylo uskutečněno 888 kulturních akcí a k těm tradičním přichází K3 s novými neotřelými nápady a já jsem velmi ráda, že naše město si zvyklo navštěvovat jak kino, tak městské akce, tak knihovnu. V neúnosnou se proměnila situace s pytláky na Záblatském rybníku a nedalekém Novém Stavu. Zloději tam jsou za jednu noc schopni načerno ulovit až 25 kilo ryb. Škody jsou podle naštvaných majitelů obrovské. Rybářská stráž nestíhá, a proto se zástupci Petrova cechu najali soukromou bezpečnostní agenturu. Druhým největším koníčkem vedle sportu je pro Antona Baraňaka rybaření. V roce 1993 se stal členem rybářské stráže. Jeho rajónem je Záblatský rybník. To, co se tady děje v poslední době, podle něj nemá obdoby. Pytláci chodí většinu ve dvojku nebo v troch osobách. Že on jako sám tež nejde, se bojí. A jak jsou dvaja, tak jeden chytá, druhý dává pozor, se doplňují. To je tak, jak smečka psů. Je pravda, že někdy jsme narazili, že jich bylo 6. Že? Oni teď už mají, oni mají zmapované všecko, jak se pohybuje rybářská stráž kolem vody. Stejná situace panuje také na sousedním rybníku Nový Stav na hranici Bohumína a Rychvaldu. Napáchané škody jdou ročně do 100 000 korun.
Během jedné noci dokáže pytlák, jeden pytlák, bavíme se o organizovaných skupinách, ale jeden pytlák dokáže vytáhnout z vody 20 až 25 kg ryb, přičemž kapr má orientační cenu 80 korun za kilogram. Rybářům došla trpělivost. Vodní nádrže začaly hlídat s pomocí soukromé bezpečnostní agentury. Tohle je jeden z jejich úlovků. Skupinku na půl dětí a na půl mladistvých načapali přímo přičinu s pruty i ukradeným kaprem. Mládež řeší sociální odbor, dospělé pak policie. Pytláctví je přestupek, případně trestný čin. Bezpečnostní agentura tady funguje asi měsíc u rybářství Rychvald. Víceméně nás k tomu donutilo právě to narůstající pytláctví a hlavně narůstající fyzické útoky na členy rybářské stráže. A za tu dobu členové bezpečnostní agentury zachytili 8 pytláků. Víme, že tady organizované skupiny jsou, působí tady, dokonce prodávají ty ryby dál do restauračních zařízení a do některých obchodů. No a my se samozřejmě snažíme tomu všemi možnými prostředky bránit. Nedávno ochranka zasahovala během jedné jediné noci dokonce 5krát a podle rybářů bude ještě hůř. Zkušenosti z minulých let praví, že pytláci jsou schopni udělat cokoliv. Já jsem zakřičal, co tu dělat? A už volí ve vode. Sami od seba skočili, se otočili a skali do vody. A teraz si tempa tak robili a ty špulky, co byly na brehu, tak sa im zamotali na ruky a skákalo to za nimi do vody. A my sme mali z toho srandu a mestskí policajci z Bohovina sa pýtajú, oni sa vás tak boja? Ja hovorím, ne, to sa vás bali. Videli uniformy, že? Hlídky agentury proto chodí jak v civilu, tak ve stejnokroji. Jejich dohled teď bude ještě intenzivnější. Blíží se totiž výlovy a to pak zlodějům stačí podběrák či obyčejná síťka, aby měli doslova žně. Trestná činnost v Bohumíně stoupá. Počet státních policistů v ulicích má být přesto ještě nižší, upozornila na to radnice. Situace je podobná i v okolí. S tím nesouhlasí Svazek měst a obcí Karvinska, který odeslal do Prahy protestní dopis. Bohumín ho podepsal. Na místním oddělení se mají stavy údajně snížit o 10 policistů. Uvidíte-li ve městě pochůzkáře, vyfoťte si ho, brzy nebudou. Takto sarkasticky nedávno komentoval situaci, která se u policie děje, herec Jan Kraus ve svém pořadu. Není daleko od pravdy, tvrdí bez nadsázky starosta Bohumína. Přestože už stávající počet policistů je nižší, než byl v minulosti, tak údajně má dojít k dalšímu úbytku o asi 10 lidí. Každou chvíli vidíme v médiích, že se má snižovat počet jak policistů, tak také hasičů a v jiných bezpečnostních složkách. To znamená, chápu, že i policisté jsou z toho nervózní a hledají si práci jinde. Právě to se nyní údajně na obvodním oddělení policie v Bohumíně děje. Lidé, kteří se měli dostat na seznam adeptů k propuštění, nečekají na konec roku a v předstihu si prý hledají místo jinde. Oficiální zdroje se v tuto chvíli drží zpátky. Zatím je předčasné spekulovat o konečném počtu policistů na služebnách pro příští rok. V současné době probíhají intenzivní jednání mezi policejním prezidiem a ministerstvem vnitra. Poradní komise ministra vnitra analyzuje podklady, které si vyžádala z prezidia k otázkám stabilizace a systemizace policejních složek. Návrh na optimalizaci už existuje, to vypracovala právě poradní komise ministra vnitra, požádala o vyjádření policejního prezidia a teď se to analyzuje a všechny ty připomínky se dávají dohromady. Radnice na Karvinsku jsou situací znepokojeny. Svazek měst a obcí okresu Karviná se zamýšlenou redukcí počtu policistů nesouhlasí a poslal do Prahy protestní dopis. Podepsalo ho 14 starostů. Město Bohumín, stejně jako ostatní města v našem okrese, se na poslední schůzce Svazku měst a obcí shodli na tom, že situace je špatná. Dochází k nárůstu kriminality až o 20%, v našem městě konkrétně je to 18%, a přesto dochází k úbytku počtu policistů v okrese. Proto jsme se rozhodli zaslat dopis na předsedu vlády a ministra vnitra, aby tu situaci řešil podobně jako na Šluknovsku, nikoli v úbytkem policistů, ale naopak jejich přidání. Stát připravuje další zpřísnění sociálních dávek a to podle starostů povede k častějším snahám o krádeže a páchání drobné kriminality. Mužů zákona proto bude zapotřebí. Na alternaci státních policistů s městskými strážníky přitom nelze spoléhat.
Bezpečnost je jednoznačně záležitostí státní policie. Městská policie, kdybychom zdvojnásobili její počet, nemá kompetence policistů České republiky a nemůžeme suplovat za stát úplně všechno. Svazek měst a obcí okresu Karviná odeslal oficiální dopis s naléhavou žádostí o řešení situace přímo premiérovi Petru Nečasovi. Stalo se v úterý 8. listopadu. Teď starostové netrpělivě čekají na odpověď. Situace v bohumínských železárnách a drátovnách je podle všeho napjatá a to je ústy zasvěcených ještě slabé slovo. Odborová organizace KOVO vyhlásila stávkovou pohotovost kvůli propouštění a dodržování kolektivní smlouvy. Odboráři tvrdí, že počet výpovědí neustále narůstá. Majitelé podniku dál zarytě mlčí. Přijdete, slušně se ohlásíte na recepci a odtamtud vás ochranka vyhodí se slovy čekejte si venku. Novináři nejsou vítáni. Plně to koresponduje s atmosférou v podniku, říká místní odborový předák Jiří Jaškovský. Co se týká valcovny, tam pokračuje se tím, jak to bylo dáno, to znamená 21. listopadu má být ukončená výroba s tím, že všichni zaměstnanci dostanou výpověď z této firmy. Pokud se někomu podaří najít uplatnění někde jinde ve firmě, což je málo pravděpodobné, tak by mohl zůstat, ale většina nebo všichni zaměstnanci opustí tuto firmu při vypročení organizační změny. To znamená ke konci letošního roku a ten zbytek by to mělo být nejpozději k 30. březnu nebo 31. březnu, kdy de facto už valcovna by měla být demontována, nemělo by tam už vůbec zůstat nic. Z našeho pohledu je to dost katastrofální, protože konkrétně včera jsme projednávali 68 organizačních změn pracovníků. Byli to pracovníci z AZ Finu, byli to pracovníci z valcovny a byli to pracovníci z toho nového závodu, který v letošním roce vznikl, Bostroj. Jo, to znamená, mezi nima se vyskytly i manželské páry, které 31.12. ztratí zaměstnání úplně. Anebo narazili jsme na věci, že minulé zasedání před 14 dny jsme projednávali muže a teďka jsme projednávali včera jeho manželku, to znamená taky ke stejnému termínu. Takže buď se nám vyskytují na jedných seznamech kompletní celé rodinné páry, anebo je to děláno postupně, že ty rodiny skutečně přicházejí o práci hromadně a nikdo tu práci nebude od toho nového roku mít. Momentální situace je taková, že v úterý jsme se oficiálně dozvěděli od akcionáře, dal si záměr s akciovou společností, jakým způsobem akciová společnost bude fungovat do budoucna. To znamená to, jestli jsme před půl rokem byli ujišťováni akcionáři, že ŽDB má být vybudovaná moderní evropská firma, tak dneska už to není pravda. Počet rozhodnutí akcionáře je od 1. ledna vytvořit 3 samostatné akciové společnosti. To znamená akciovou společnost Viadrus, akciovou společnost Dratovenský závod a akciovou společnost Energetika. S tím, že když tyto společnosti budou zaregistrovány oficiálně jako samostatné společnosti, myslíme si, že dojde k zaniku značky ŽDB Group, protože na dotaz, kdo bude používat značku ŽDB jako takovou, která už je tady 125 let, tak nikdo na ní není schopen odpovědět, ale názvy těch nových akciových společností nikde se nevyskytuje název ŽDB. V podniku je podle odborářů aktuálně asi 2400 lidí. Jak celostátní, tak regionální a místní média se o situaci živě zajímají. Žádosti o rozhovor ale majitelé firmy vytrvale odmítají. To je interní záležitost firmy a k ní se my nebudeme vyjadřovat. Vedení firmy se nebude médiím vyjadřovat. Úřad práce v Bohumíně ani v Karviné zatím oficiálně žádné informace o hromadném propouštění od ŽDB Group nemá. Odboráři mezitím připravují velkou konferenci. Ta atmosféra se vykrystalizovala takovým způsobem, že informace nám nejsou podávány vůbec. To znamená, pokud máme nějaký dotaz, není zodpovězeno, nikdo s náma nechce komunikovat a spíš to je všechno v takových dohadech. Spíš zaměstnancům jsou dávány dezinformace týkající se odboru, to znamená, je jim vnucovaná taková myšlenka, že vzniknou samostatné odbory na jednotlivých akciových společnostech, že od nového roku každá akciová společnost bude mít svou vlastní kolektivní smlouvu. Takže ono v podstatě vysvětlujeme zaměstnancům, že to nejde. Tento závodní výbor, který v tomto podniku funguje, bude fungovat dál v podstatě a
do té doby, dokud se nějakým způsobem netransformuje prostě do jiné podoby, ale říkám, dříve než v druhém pololetí příštího roku to ani podle zákona nejde, protože je třeba splnit ty zákonné lhuty, které nařizují právě zaregistrování těch nových občanských sdružení, protože odbory jsou občanské sdružení. O stavkové pohotovosti, kterou jsme vyhlásili, budeme rozhodovat 24., protože máme písemný slib akcionářů, že veškeré závazky plynoucí ze stávající kolektivní smlouvy budou dodrženy, to znamená, konference bude rozhodovat i o tom, že se odvolá stavková pohotovost, ale budeme se bavit na další téma, a to je stávající situace firmy, připravit se na budoucnost, jakým způsobem budou odbory fungovat v těchto společnostech prostě a další věci. Proto je ten zájem o tu konferenci tak obrovský, že této konference se zúčastní předseda odborového svazu KOVO, pan Středula, přijedou specialisté z Prahy, no a přislíbil účast i starosta města Bohumína, pan inženýr Vicha. Myslíme si, že ten zájem je správný z toho důvodu, protože tyto dopady, které dopadají na tuto firmu, budou mít do budoucna nemalý dopad i vůbec na občany Bohumína. Vedení Bohumína je situací krajně znepokojeno. Příští týden pořádá jednání s velkými podniky. Účast přislíbili i zástupci ŽDV Group. Radnice v Bohumíně myslí na životní prostředí. V soutěži Ekologicky zodpovědný kraj 2011 obsadila v kategorii environmentálně příznivý provoz úřadu druhé místo. Před Bohumín se dostal Vítkov a za námi skončil Hlučín na třetím místě. Kraj u úředníků ocenil například snahu o maximální využití elektronické komunikace, třídění odpadů, recyklaci náplní do tiskáren nebo třeba použití úsporných světel a fungování sběrného místa vysloužilých malých elektrozařízení přímo na radnici. Anketa myslela i na jiné subjekty. V kategorii environmentálních škol získala titul Masarykova základní škola z Nového Bohumína. Oba subjekty obdržely k titulům finanční odměny. Interaktivní tabule se všemi svými kouzly počítačové techniky. Právě ta zaujala snad nejvíce budoucí prvňáčky, kteří příští rok zamíří do lavic. Jaké to je být opravdovým žákem, si vyzkoušeli díky projektu Škola na nečisto. Setkání s paní učitelkou, písmenka, barvičky nebo základy počítání. I to patří k náplni dvouhodinového setkání, které má dětem ulehčit přechod z mateřinky. Základní škola na třídě Edvarda Beneše projekt uspořádala už po 8. pro všechny děti z Bohumína. Podzimní vyučování na nečisto si vyzkoušelo 11 budoucích prvňáčků. Další tak mohou učinit příští rok v lednu, kdy proběhne druhý díl. Účast je bezplatná. 1,5 kilometru potoku Bajcůvka ve Starém Bohumíně má větší kapacitu. Po 2 měsících skončilo odtěžování sedimentů z jeho zaneseného koryta a související práce. Provedla je ŽDB Group jako správce vodního toku. Náklady se pohybují k 1 milionu korun s tím, že 500 tisíc korun přispěje ze svého rozpočtu město. Bagry odtěžily odhadem 2,5 tisíce kubíků materiálu. Někde se koryto hloubilo o 30, jinde až o 80 cm se zachováním spádovosti. Byla to první etapa. O úpravě zbylých úseků v Pudlově chtějí úředníci s firmou dál jednat. Mezitím vyzvou k čištění koryta majitele areálu Štěrkoven ve Starém Bohumíně. Bajcůvka tam tudy rovněž teče a o kousek dál se vlévá do Odry. Má sice 108 let, ale vypadá jako nová. Opravenou požární zbrojnici ve Starém Bohumíně slavnostně otevřeli v úterý 8. listopadu. Pásku společně střihli dobrovolní hasiči a zástupci města. Generální rekonstrukce obnášela sanaci objektu, výměnu oken, opravu střechy i fasády a pořízení automatických vrat. Ty usnadní výjezdy a příjezdy na základnu. Bohumín za modernizaci zaplatil 2 miliony 100 tisíc korun. Při slavnostním otevření se rozdávaly také dárky. Dostali je jak členové sboru ve Starém Bohumíně a jejich velitel Milan Piperek, tak hasiči ze Skřečoně. Letos na ně došla řada s novými zásahovými obleky od města. Co se týče nového kabátu zbrojnic, příští rok je na řadě ta šunichelská.
Mojmír Herman a Radek Benda, městští strážníci z Bohumína, nás reprezentovali na policejním mistrovství České republiky v ledním hokeji. Oba na chvíli vyměnili uniformy za hokejové dresy, když přijali účast ve smíšeném týmu městských policií Ostrava a Bohumín. Mistrovství pořádala Unie tělovýchovných organizací policie České republiky. V Ostravě se utkalo 10 týmů policistů, hasičů a strážníků. Naši zástupci měli 4 utkání a na ledě nebyli žádnými nováčky. Radek Benda hrál závodně 22 let, dokonce až v druhé národní lize mužů. 20-letou zkušenost má s hokejem také Mojmír Herman. Smíšený tým strážníků na přední příčky bohužel nedosáhl. První místo vyhráli policisté z Prahy. Muži A týmu FK Bohumín odehráli poslední domácí zápas podzimní části soutěže. Počasí vyšlo a úměrná tomu byla i návštěvnost. Na fotbal přišlo za park Petra Bezruče přes 120 lidí. Naši v pruhovaných dresech nastoupili proti Oldřišovu na Opavsku. Přestože hosté byli papírově slabší a jsou až na konci tabulky, naši toho nedokázali plně využít. Několikrát sice trefili břevno, ale gól padl až v 55. minutě, kdy za Bohumín skóroval Cesarik. Hra přesto nebyla tak akční, jak by se diváci přáli. I tak ale Ačko ukořistilo výhru 1-0 a 3 body. Naše teď čekají ještě 2 zápasy venku. Tím pro ně podzimní část krajského přeboru skončí. Zatím jsou uprostřed tabulky na 8. místě. Město znají z fotografií, televize a z novin, jinak převážně ne. Aby se vyšli na procházku nebo se projeli na kole, je pro ně prakticky nemožné, ať už vzhledem k vysokému věku nebo jejich zdravotnímu stavu. Po letech Bohumín na vlastní oči přece jen viděli, díky speciální poznávací exkurzi týmu komunitního plánování. Na počátku byla anketní otázka. Uvítali byste v Bohumíně speciální autobus, díky kterému uvidíte největší změny? Skoro polovina z oslovených lidí cílové skupiny odpověděla ano. 30 z nich do takové speciální linky před pár dny skutečně nasedlo a vyjelo na exkurzi. Byli to naši seniori z domova jistoty a z domů s pečovatelskou službou. Svezli jsme všechny do jednoho autobusu. Naším cílem bylo ukázat jim Bohumín, protože mnozí z nich se už několik let nedostali ven. Na jaká místa jste třeba zavítali? Projeli jsme v podstatě celou trasu dálnice a podél dálnice až na kruhový objezd do Šunichlu. Byli jsme u akvaparku a zajeli jsme dokonce díky šikovnému řidiči i k dopravnímu hřišti a hobby parku. Byli jsme také ve Starém Bohumíně, kde jsme jim ukazovali nástupní místa, opravené domy na náměstí a po dobu celé trasy jsme jim řekli, jaké máme kde záměry. V příštím roce ještě nám chybí asi 700 bytů. Všechny naše byty, a máme jich 4,5 tisíce, tak všechny budou mít nová plastová okna už v příštím. Byl to zájezd se vším všudy, tedy i s výkladem. Jeho účastníci byli převážně rodáci z Bohumína. Když byli mladí a zdraví, vyjeli si po městě sami. Teď už to nezvládnou. Mnozí seděli v autobusu po mnoha letech. Někteří by se bez něj do odlehlých částí města jinak vůbec nedostali. Chodí za mnou pečovatelská služba, lebo já mám prostě tak dezolátně stavě levou nohu. Takže už od roku 2009 jenom invalidní vozík. Člověk to aspoň všecko uvidí, tak se nikde nedostanu už. Takže jsem ráda, že se mohu podívat na to všecko. No, myslím, že to udělali dobře, protože žádná babka už nemůže tak na ty nohy, aby mohla všechno projít. No tak ty cesty, to všechno se změnilo, že? To vůbec bych ani nepoznala, že? A hlavně jsem tam na tým parku, to koupaliště a to neviděla ještě. Služba vyšla seniorům a lidem na vozíčku maximálně vstříc. Protože mnozí mají problémy s chůzí, autobus je nabral přímo u tzv. Domovů s pečovatelskou službou a domovů důchodců, kde bydlí. Na zpáteční cestě je opět tamtéž vysadil. My jsme měli z té akce velmi dobrý pocit, to si člověk řekne, že opravdu udělal něco užitečného a pomohl lidem. My se pokusíme samozřejmě, pokud bude další zájem a budou ještě další uchazeči, takovou věc zopakovat a v podstatě jsme si se seniory přímo v autobuse slíbili, že se zase třeba příští rok podíváme na jiná místa v Bohumíně. Dvouhodinovou exkurzi radnice uspořádala s pomocí pečovatelek a zaměstnanců jednotlivých domovů. Seniori jim touto cestou děkují za pomoc a asistenci.
Má sice 85 let, ale vůbec na to nevypadá. Asi je to tím, že písničky prostě nestárnou. Sbor Haslo vznikl ve Skřečoni za první republiky jako pěvecká skupina mládeže. Koho by tehdy napadlo, že jeho historie a hlavně hudební počiny budou tak bohaté? Stalo se. Půlkulaté jubileum si zpěváci připomněli narozeninovým koncertem. Gaudemater Polonia, písní Poláků po celém světě, zpěváci odkázali na tradice svých předků. Soubor Haslo, v překladu heslo či signál, vznikl na podzim 1926, kdy ho ve Skřečoni původně jako mládežnický založil učitel polské školy Josef Plonka. Po válce pak začal působit pod Polským svazem kulturně osvětovým ve Skřečoni. V počátcích to bylo při polských organizacích ve Skřečoni, se dali dohromady. Dokonce, pokud si dobře pamatuju, tak byly dva soubory. No ale potom Haslo působilo dál. Já si myslím, že prostě 50. a 60. leta byly taková ta nejbohatší na tu činnost. Nejstarší pamětnicí sboru je paní Františka Černá, rodačka ze Skřečoně. Ve svých 86 letech je stále aktivní pěvkyní. Do Haslova přišla krátce po skončení druhé světové války. Tehdy jí bylo 19 let a pomáhala sbor po válečném zákazu znovu oživit. Převodničoncím byl František Klíma, dirigentem byl Rudolf Vujčík, no a nás tam bylo 60 v salce u Ševčíka, jako tam v tejgu. No a jo, v ten čas ještě grala na skřipce, no tak my tam v tým i my tam zpívali, no i tak byl náš počátek chůru. Ve šlép jejich paní Františky šla celá rodina. Její dcera Irena je dnes dirigentkou Haslova, vnučka Halina vedoucí sboru. Zpěvu se v něm věnuje 24 členů. Snažíme se nějak kultivovat tu naši tradici. Zpíváme pořád, nejenom v Bohumíně, ale taky třeba v Orlové, v Lutyni, ale taky snažíme se jet do Polska, kde spolupracujeme s smíšeným souborem Grodkovia z Grodkova. Takže se snažíme vystupovat nejenom v kostele, ale i na různých jiných akcích. Zpíváme i lidové písně, starší písně, ale nebojíme se i prezentovat operní, nějaké árie pro sbory a tak dále. Partneři z Polska přijali pozvání a také oni v Bohumíně vystoupili. Kromě zmíněného sboru z Grodkova zaspíval také školní sbor z Bystřice. S oběma Haslo úzce spolupracuje. Mládež je to, co skřečoňskému sboru dnes chybí. O nové hlasy je nouze. Přesto věří, že v kronice má před sebou ještě spoustu zápisů. Ještě zkusíme potáhnout to dál, že možná budeme slavit 90 let, ale samozřejmě podle toho, kolik nás bude. Pokud budou nějací zájemci v Bohumíně, kteří by mají zájem o sborový zpěv, tak klidně se přijdou podívat a můžou to využít i s náma. Město Bohumín Haslo věnovalo k jeho výročí finanční dar. Ke gratulacím se přidali také spřátelené organizace, známí, kamarádi a partneři. Ti z polské obce Grodkov přivezli dokonce koš se symbolickým počtem 85 růží. Legendární hra s pidlou v zádech zavítala do Bohumína. Do města ji přivezla divadelní společnost Josefa Dvořáka s komikem samotným v hlavní roli. Představení se ve městě stalo divácky zatím nejúspěšnějším letošní podzimní sezóny. Hru, která má nadšené fanoušky i umírněné diváky, vidělo skoro 350 lidí. Prostý lidový chytrák, který se zaplétá v šachové partii mocných. Stejně tak pidla, o kterém se jen mluví a přesto je hybatelem děje. K tomu velké, zároveň malé království. To vše je hra, která stojí a padá na improvizaci. Josef Dvořák má celý život na rozdávání. Legenda českého divadla, věčný vodník a hlavně komik zde doslova exceluje. Já jsem si na tuhle komedii vzpomněl v Semaforu. Pavel Fiala byl pro. A přišel Evžen Sokolovský, přečet si tu hru a měl z ní velikánskou radost. A my jsme si vlastně všechno začínali zkoušet v podstatě systémem etýd,
nám scénář sloužil jako, jako předloha. My jsme si vlastně brali úkoly ze scénáře, základní nápady autorovi a blbli jsme si na jevišti. Ležel na zemi a dělal. Bral falešný luft. No, tak jsem mu to ucpal trnem a... V Semaforu měla tahle hra premiéru 4. června 1981. Tehdy se na jevišti potkali mimořádné talenty. Kromě Josefa Dvořáka skvělá Jana Paulová, Rostislav Kuba, Lída Molínová a Karel Efa. Sehráli 500 repríz. Na počátku 90. let Pidla skončil v šuplíku a byl to opět Josef Dvořák, který legendární hru po 17 letech vrátil zpátky na jeviště. Chodili lidi, říkají, mohl bych to ještě někde vidět, budete to hrát? Já jsem říkal, víte co, vytáhneme tu hru na světlo boží znova, naskoušíme ji, sehnali jsme Markétku Hrubešovou a Rostu Trtíka, dali jsme tu hru znova dokupy a myslím si, že má přibližně stejný úspěch jako ta semaforská. Samozřejmě ty úspěchy nelze úplně srovnávat, protože se změnila doba a změnily se problémy v té době. Třeba dneska není povinná vojenská služba, a protože je tam velká sranda z toho vojenského zupáctví, co dneska řada lidí už zapomněla, už neví, co to bylo. Takže v těchto momentech třeba se to trošku změnilo, ale není to podstatný. Publikum reaguje různě, říká Josef Dvořák. Někde se lidé smějí pořád, jinde tiše sledují děj a zatleskají až na konci. Úspěšný herec publikum doslova miluje. Baví ho už 640 let, ať už v televizních kabaretech, jako kuchař Svatopluk, pěnkava z nemocnice na kraji města, anebo třeba právě co by generál s pidlou v zádech. Velké ambice, které však vzali za své, tak by se dalo zhrnout víkendové utkání mužů HC Bohumín v zápasu krajské ligy. Domácí uvítali v hale zimního stadionu Nový Jičín, předposlední tým tabulky. Naše, kteří jsou na jejím samotném chvostu, si brousili zuby na výhru, jenže se tak nestalo a prohráli 1-6. První třetina nedopadla pro Bohumín vůbec dobře. Světelná tabule jasně napovídala, kdo má na ledě navrch. Úvodní gól dali Novojičínští už ve druhé minutě a drželi náskok. Bohumín, hrající v zelených dresech, dokázal korigovat jen jednou. Poprvé a naposledy v 7. minutě. Druhá třetina připomínala tahanici. Na obou stranách byla snaha skórovat, leč marně. Bohumín úspěšně držel s Novým Jičínem krok. Svou svatyni obránil i ve dvojitém oslabení, které trvalo skoro nekonečnou 1 minutu. Jenže vyrovnané síly obou týmů měly za následek, že v této 20-minutovce se museli diváci obejít bez gólu. Aktuální stav v řadách A týmu HC Bohumín stále není ideální. Marotka se dál podepisuje na množství hráčů a herní tempo pořád není takové, jak by se mnozí na krajskou ligu přáli. Rezervy jsou také v zakončeních. Naše se umí dostat před branku soupeře, proměnit šance v góly se ale nedaří. Třetí třetina utkání s Novým Jičínem toho byla důkazem. Naši nedokázali využít situaci ani poté, kdy se zranil brankář hostí a dohrával se zaťatými zuby. Oproti tomu Nový Jičín přesadil další 2 góly a sobotní zápas uzavřel výhrou nad Bohumínem 1-6. Našim patří v 8členné tabulce stále poslední místo. V krátkosti se podívejme ještě na výsledky dalších utkání 11. kola krajské ligy, 4. nejvyšší české soutěže. Krnov porazil Kopřevnici 6-2. Horní Benešov ukořistil výhru nad Rožnovem pod Radhoštěm po prodloužení 3-2 a Studénka porazila Orlovou 4-3. Tabulku vede Krnov se 27 body. Jak naučit dítě správnému chování ke psům a co udělat při napadení psem? Na tyto i další otázky odpoví zajímavá beseda v Centru mladé rodiny Bobeš. S účastí živých mazlíčků proběhne v úterý 15. listopadu od 9:30 dopoledne. Úspěchy ověnčená taneční skupina Impuls bilancuje. Jubilejní koncert nabídne v sále kina K3 ve středu 16. listopadu. Impulzáci ho nazvali Život začíná a končí v posteli. Milovníci tance a fanoušci skupiny si přijdou na své od 18 hodin.
Máte rádi stolní tenis? Pak se v sobotu 19. listopadu vydejte do Sokolovny v Záblatí. Zapojte se do 7. ročníku memoriálu Miloše Freitaga. Jde o turnaj pro širokou veřejnost. Sraz je o 8:30 ráno. Zahájení pak v 9 hodin. Podzimní, taková bude listopadová sobotěnka s Lucií Semančíkovou. Interaktivní pořad pro malé děti nabízí Salon Mariška. V sobotu 19. listopadu od 9:30 dopoledne je nutné objednat se předem. Po zprávách připomínáme kvízovou otázku magazínu Kdo ví odpoví, ve kterém hrajeme o lákavé ceny. Poté vás zvu na výlet do daleké Barmy. Neuvěřitelné zážitky si odtamtud přivezl cestovatel Jan František Tajster, rodák z Bohumína. Pokud máte ve svém okolí také vy zajímavou osobnost, neváhejte a kontaktujte nás. Rádi ji představíme rovněž ostatním. Ode mě to všechno, na viděnou.